Máte zájem o dotace z programu Nová zelená úsporám pro zateplení vašeho domu požádat? Mám pro vás speciální nabídku, a to v podobě energetického předvýpočtu, kterým určíme rozsah izolačních opatření, z toho vyplývající energetickou úsporu a dále vyplývající výši dotace. Abychom pro vás mohli tento energetický předvýpočet připravit, potřebujeme od vás zaslat podklady. Seznam těchto podkladů najdete na těchto stránkách. Já vás jenom poprosím o jejich zaslání a my vám připravíme tento energetický předvýpočet.